Dámy a pánové, dobrý den. Ahoj Ilono, dobrý den Pavle. Moc krát vám děkuji, že jste přijali mé pozvání a zúčastníte se dalšího cyklu natáčení našich svatoplukových triálů. Tentokrát to bude o energiích, o jejich cenách a možná trošku i o něčem dalším. Tak pojďme rovnou k věci a zeptám se na úvod, proč jsou v posledních dvou letech ceny energií za prvé hlavním politickým a ekonomickým tématem a proč jsou ty ceny jejich v České republice, ať už těch médií jako takových nebo těch regulovaných složek, tak vysoké, jaké jsou, a poprosil bych Pavla na začátek jako energetika. To je teda, děkuji za úvodní slovo, já bych čekal, že dáma dostane první slovo. A dobře, ta energetika jako taková je prostě základním stavebním kamenem celé ekonomiky. Prostě je tady, bylo tady politické rozhodnutí vytvořit tady energetický trh jako takový a to se určitě nepovedlo. Já totiž tvrdím, že energetika jako taková a primárně elektrická energie není zboží jako každé jiné. Že Evropa, když se rozhodla udělat takzvaný unbundling, to znamená oddělit přepravní cesty v plynu, to znamená potrubí v elektrice dráty od komodity, to znamená plynu a elektrické energie, takže to bylo špatné rozhodnutí. Nakonec můžete si najít veškeré moje vystoupení už od roku 2014, 15, 16, kde jsem na toto upozorňoval, že ve finále to všichni zaplatíme a to se přesně stalo. Prostě tento energetický model může fungovat jenom v momentě, kdy máme dostatek komodity na trhu a to se v posledních letech změnilo. Změnilo se to samozřejmě už v rámci politické situace. V roce 2021 v létě se začalo projevovat dramatický nárůst cen plynu. Někdy v červnu toho roku už jsme viděli vysoké ceny plynu na trhu a v té době vlastně tyto vysoké ceny způsobily, že se neplnily zásobníky pro zimní sezónu. Bylo to samozřejmě vykládáno politicky, že Rusko nedodává dostatečné množství plynu na evropský trh a že tedy není možno plnit zásobníky tak, aby bylo dostatečné množství energií potom v zimě. Podstatou věci bylo všem, že ta cena byla vysoká, obchodníci nenakupovali, tudíž se v podstatě nepřipravili na zimu a cena byla vyšší v létě než v zimě. No a to je v podstatě začátek celé energetické krize, unbundling a potom samozřejmě nedostatek plynu na trzích. My víme, že od ceny plynu se zatím odvozuje i cena elektrické energie, což samozřejmě znamenalo, že konsekventně ty ceny elektrické energie také dramaticky stouply. To je o komoditě, to je v podstatě podstata té věci. A co se týče regulované složky, no tak to je potom jiný aspekt, to je aspekt Green Dealu, který byl původně jaksi představován jako něco, co by mělo nakopnout ekonomiku a podobně, ale stalo se z toho naprosto ideologické klišé a firmy jako takové, nebo státy jako takové jsou nuceny investovat do takzvaných obnovitelných zdrojů, někdo říká občasných energetických zdrojů, ve zkratce OZE, a tím pádem to jaksi přináší obrovské nároky na distribuční síť. Připojování těchto obnovitelných zdrojů, které využívají, abych řekl, co jsou obnovitelné zdroje primární, jsou to tedy fotovoltaiky a větrné elektrárny, tak to jsou zdroje, které fungují jenom určitou část roku a určitě nedodávají energii v ten moment, kdy zákazník potřebuje. K tomu je potřeba vytvořit zálohy, takzvané systémové služby, k tomu je potřeba nadimenzovat energetickou síť a tak dále a tak dále. A všechny tyto investice se potom projevují v té regulované složce. Takhle jenom ve zkratce. No tak děkuji, určitě se k mnoha aspektům toho, co jste řekl, vrátíme a já poprosím o úvodní slovo Ilonu, jak vidí ty příčiny té energetické krize, energetické cenové krize v České republice, jestli je spatřuje v té liberalizaci trhu s energiemi v EU, v Green Dealu nebo ještě v něčem jiném a proč je ta situace, respektive cena, hlavně ta elektřiny, vyšší u nás než i v okolních zemích a ve většině evropských států, byť ať už absolutně nebo v přepočtu na paritu kupní síly, když na rozdíl od většiny nebo velké části jedných států jsme doposud soběstačí energeticky, co se produkce elektřiny týče. Si myslím, že vlastně jeden z těch hlavních důvodů je to, že Evropská unie si ráda klade velké plány, doslova velkolepé. Není to poprvé, co si vlastně klade jeden takový velký cíl a k němu se snaží modelovat různé typy politik. A už v minulosti jsme viděli, že tyhle ty velké plány nedopadly dobře. To znamená, řečeno velmi mírně, nedosáhli prostě těch výsledků. To bylo dohnat a předehnat Spojené státy a vzpomeneme si na spoustu prostě dalších jako cílů, které na papíře zněly dobře, ale tam jako ta schopnost si uskutečňovat jako není příliš dobrá. Myslím, že tam hlavně chybí prostě smysl pro realitu.
No, je tam hrozně velká snaha přetlačit realitu spoustou ideologických klišé a nápadů, ale když si prostě jenom uvědomíme, že třeba ta fosilní paliva, proti kterým prostě ta Evropská unie minimálně retoricky, ale teď už vidíme, že velmi i řadou politických a ekonomických nástrojů bojuje, tak prostě když se dívám na ty poslední jako čísla, tak prostě fosilní paliva tvoří, to znamená uhlí, zemní ropa, tak tvoří přes 80% energetického mixu světa. Jo? To znamená, my musíme taky přece vzít v úvahu, že tady jsou jako další jako regiony, že tady celá Afrika, že prostě velká část Latinské Ameriky má taky svoje energetické potřeby a ty nemusí být prostě nutně v souladu s tím, co se rozhodla udělat Evropská unie. Já si myslím, že by ještě mělo zaznít, že ta politika té zelené tranzice vlastně počítá s tím, že ta energie bude drahá. Jo, to není omyl, to je záměr. To je potřeba si říct, to je prostě záměr. A právě ta vyšší cena energií, ke které směřuje všechno, ať už politika emisních povolenek, nebo ten velmi překotný, rychlý důraz na to posílení těch obnovitelných zdrojů, potom ještě samozřejmě zesíleno sankcemi na Rusko, tak že to zkrátka dobře není omyl, že to je záměr, který má vyvolat výrazné změny spotřeby a výrazné změny výroby. To znamená, má se změnit to, jak lidé spotřebovávají v EU a co se zde vyrábí v EU. Jo, a teoreticky to mělo sloužit k nějaké modernizaci ekonomiky, což jako se obávám, že úplně nebude ten případ, protože zase, když se prostě podíváme na to, kde jsou jiné země, tak jako vidíme třeba, že u těch solárních technologií, no tak tam dominuje Čína naprosto jednoznačně. V případě elektromobilů, a teď jako mluvím neutrálně, bez ohledu, jestli někdo je pro elektroauta nebo není, tak tam prostě vidíme, že se prosazují jako zase spíš Číňané, nebo prostě Tesla a podobně. A že zkrátka dobře, jako Evropská unie tam prostě nehraje tu dominující roli. Nemluví o tom, což jako mě zaráží, že si jako vůbec nezajistila tu základní bázi. Když přece chcete udělat takhle obrovskou změnu, tak si musíte definovat, že potřebujete jiné komodity, potřebujete měď, hliník, litium, kobalt. A já teda jako nevím o tom, že prostě jako Evropská unie měla nejenom jakoby nasmluvané ty dodávky, tam už jí dávno někdo předběh, že jo, ale ani ty kapacity na tu výrobu, jo. Takže je to všechno jako strašně jako nedomyšlené a pro mě to je vlastně, že nahradí jednu závislost na dodavatelích fosilních paliv, závislostí na dodavatelích a zpracovatelích hliníku, mědi a případně prostě jako dalších komodit, jo. Takže to je takový jako celkový ten obrázek, který jako ve mně vyvolává docela jako neblahé myšlenky na další vývoj. A do toho potom samozřejmě jako doplňme prostě tu domácí politiku, kterou je taky potřeba zmínit, to znamená to, že se vlastně neustále u nás omílá, že musíme být napojeni na lipskou burzu. Já jsem nikdy nevěděla, že musíme, teda nic takového jsem jako nenašla, žádnou informaci, že bychom museli, a dokonce i pan Míl, vlastně bývalý ředitel ČEZu, říká, že nic takového prostě neexistuje. Ale je tady očividně nějaká jako zahraniční inklinace a už poslední, co řeknu, co mi tady hrozně chybí, je, že se nebavíme o krátkodobých a dlouhodobých dopadech těhle politiky. Jo. Že to prostě jako by se řídí samospádem a řešení jako něčeho tak základního, jak tady bylo řečeno stavební kámen prostě té ekonomiky, tak se řeší jako něčím, že se něco upatlá na chvíli, na 2 měsíce, 3, možná něco bude fungovat a potom se budeme divit, co se děje. Já děkuji i za tvé úvodní slovo, tam jsem perfektně nahrála, protože už předtím jsem se Pavla chtěl zeptat na cenotvorbu elektřiny. Kolem toho panují různé mýty, dohady. Ty jsi správně a perfektně zmínila tu lipskou komoditní burzu, výrok bývalého šéfa ČEZu, pana Míla. Pavle, jak se tady ta cena elektřiny tvoří a jakou roli ta burza hraje? Musíme tam být my jako země nebo některé firmy, producenti? Zkuste to uvést na pravou míru pro naše posluchače. Lipská burza se stala takovým mýtem, takovým základním kamenem toho, úhelným kamenem toho, o čem se vlastně bavíme směrem k cenotvorbě elektrické energie. Burza jako taková, obecně burzy cenných papírů a podobně, jsou něco, kde se potkává nabídka s poptávkou. Potud je to dobře. A u energetická burza je trošku něco jiného. To je v podstatě něco, kde se také potkává nabídka s poptávkou, ale má to jednu takový specifikum, že elektrická energie se nedá skladovat. A tím pádem se ta cenotvorba je tím poškozena. Ta elektrická energie, která nám tady svítí, tak ta je vyrobena v tento moment, ale byla obchodníkem nakoupena už v minulosti. A to je obrovský problém. A uvědomme si, že výrobní náklady nemají v podstatě žádnou korelaci v současné době s
prodejní cenou elektrické energie. A to je dáno právě tím, co jsem teď řekl. A i z toho důvodu pan Míl, a upřímně, skupina Energie není luxus, to říká asi dva roky, že není potřeba prodávat přes Lipskou burzu. No, ta energetická burza fungovala v momentě, kdy byl dostatek komodity na trhu, a v momentě, kdy jí byl nedostatek, to jsme viděli v loňském roce, tak cena elektrické energie na burze vyskočila až na 1000 € za megawattu, a to bylo dáno, že se tam obchodovali velmi malé množství. To znamená, v momentě, kdy se toto děje, tak burza technicky funguje správně, ale protože elektrická energie není komodita jako každá jiná, tak by bylo záhodno, aby v podstatě ta burza nebyla využívána exkluzivně. Ono to totiž není tak, že veškerá elektrická energie je obchodována na Lipské burze. Tam je obchodováno 5-7% a zbytek je over the counter, to znamená přímo kontrakty, ale determinovaný právě tou burzou. A v tom já spatřuji něco, co je politicky a samozřejmě ekonomicky nevhodné. A co se týče Evropské unie jako takové, jak tady zaznívá, no, víte, burza funguje vždycky a burzou se zaklínáme a evropské státy se jí zaklínají v momentě, kdy jim to vyhovuje. A speciálně energetické společnosti se jí zaklínají, kdy jim to vyhovuje. Podívejte se na to, že jsme Evropské unii a Španělsko, Francie a podobně na té burze fungují jenom občas. A Finové a podobné země už vůbec ne. V podstatě kdo exkluzivně a plně obchoduje na Lipské burze, jak je samozřejmě Německo a Česká republika. A to je obrovská chyba. Já se domnívám, že to je obrovská chyba, která znevýhodňuje jaksi Českou republiku na trhu. A k tomu, jak se tvoří ta cena elektrické energie, no víte, většinou je to tak, že je tady poptávka a proti tomu nabídka, tam se přiřazují jednotlivé energetické systémy, to znamená jaderná elektrárna, podle jejich marginálních, to znamená jejich nákladů výroby, to znamená jaderná energie, obnovitelné zdroje, vodní elektrárny, uhelné elektrárny a ten nejdražší zdroj, potom teda ten plynový, to jsme tady zmiňovali a bylo to samozřejmě popularizováno jako závěrné nebo závětrné elektrárny. Ale v tomto případě tedy, protože ten plyn byl velmi drahý, velmi extrémně drahý, protože ho byl nedostatek, tak samozřejmě i ta cena elektrické energie, celý ten energetický mix byl jaksi postižen tou nejdražší připojenou elektrárnou, tou závěrnou systémovou elektrárnou plynovou. Tak takhle asi jenom pro populární vysvětlení. Jasně, moc krát děkuji. Eleno, z tvého hlediska ekonomky, jaké jsou ty největší, jak bych tak řekl, deformace nebo deformační mechanismy tvorby ceny elektřiny? Říká se, už to říká teďka opravdu kde kdo, že skutečný trh tam neexistuje, tak je to právě třeba ta burza nebo ta referenční cena nebo systém emisních povolenek, jednotný trh nebo ještě něco jiného je tam důležité. Vlastně všechno vyjmenoval. Ne, ono jako velmi často se vlastně zaklíná trhem, aby se obhájil ten status quo. Jo, jako by se to se vytvořilo na trhu, jako by zasáhlo mýtické božstvo a teď to jako všichni prostě musíme akceptovat, podobně to jako zemědělství, jo, kde se prostě hovoří o tom, že nějaký jednotný trh, teď se velmi samozřejmě liší ten systém národních podpor, a přitom se jako deklaruje jako by jednotný trh, jo. Samozřejmě, že tam ty deformace jsou, a ty už si jako spoustu z nich naznačil. Myslím si, že ta energetická politika skutečně jako není postavená úplně šťastně, protože ono spoléhat se, no vlastně v těch minulých letech se i spousta těch představitelů EU vlastně spoléhala na to, že ta cena energií byla relativně nízká a že to tak bude na pořád. Já si pamatuju, že ještě před pár lety jsme četli takové ty prognózy, že elektřina bude mít cenu nula, jako jo, pamatuju, jako zajímavý. No občas se to stane, že máme zápornou cenu elektrické energie, ale k tomu se třeba ale to prostě chybí ten dlouhodobý výhled, jo. A přesně jako tam chybí prostě ta báze, to znamená, co ta ekonomika potřebuje, kde to bude brát, jak se to bude vyrábět. Jo? A to okouzlení, že teď jako je nějaký jako výkyv směrem dolů, je prostě špatně. Myslím si, že to, co potřebujeme dneska, je podívat se skutečně celkově na ten energetický mix, jinak teda samozřejmě České republiky, ale jinak jako vůbec Evropské unie jako takové. Jo? To nám musíme začít jako úplně od základu, protože na to se prostě nabalila hromada deformací, včetně prostě jako nějakých přehnaných pozitivních očekávání od spotového trhu. To je prostě pořád spotový trh. A ano, mohlo se stát, že jeden čas to vypadalo hezky, ale ono to má prostě svoje velká rizika. A je potřeba si říct, jestli jako skutečně jako třeba ty ceny energie nejsou něco, co má prostě strategický význam pro tu ekonomiku. Radši bychom se, když už teda spolehli na nějaké buď teda vlastní, anebo aspoň dlouhodobé kontrakty. Jo? A spolehat prostě na nějaké krátkodobě, že teď zrovna to dobře, tak to tak bude na pořád. To jsou podobně jako ty elementární chyby. Jo? To znamená vůbec jako energetický
mix a vůbec ta představa, že jako jednu závislost nahradím druhou, aniž by se o té druhé závislosti jako extra mluvilo. To je podle mě jako první jako zásadní chyba. Druhá zásadní chyba, důraz na tu krátkodobost. Jo? Prostě nepochopení toho, že energetika není trh z rohlíky, že tam skutečně musím plánovat dekády dopředu a nemohu prostě chtít, aby mi spotový trh, znamená to, co se děje nyní pod souborem mnoha různých jevů, včetně spekulativních, aby mi to dávalo signály na dekády dopředu. Prostě jako fundamentálně špatně. Třetí samozřejmě ta role státu je tam naprosto zásadní a zároveň s tím uvědomění, že to prostě celkově energetická infrastruktura podle mého názoru je strategické aktivum a je potřeba, aby s ním tímhle tím způsobem bylo zacházeno. Takže jako já tam vidím prostě těch deformací jako celou řadu. Myslím si, že ta původní úvaha byla hodně, ta úvaha EU byla hodně vytvářena tím neoliberálním přístupem, jako jo, trh vyřeší všechny problémy, takový jako všechno, na všechno aplikujeme jeden vzorec a vlastně zase absolutní nepochopení, jak ta ekonomika v reálu, ne v učebnici, ale prostě v reálu funguje, jo. Tady já bych asi jako úplně začala. Jo? Tohle je podle mě jako ten základ. A pak se od toho odvíjí všechny ty další věci, jako je ta politika emisních povolenek, kdy chceme změnit tu strukturu výroby, ale vlastně jako nemáme připravenou tu alternativní strukturu výroby. A pak se vlastně hrozně divíme, že jako jiné země jsou prostě v solární technologii někde úplně jiné než země Evropské unie. Děkuju moc, zase se mi perfektně nahrála, protože zase v debatách o cenách elektřiny i plynu nebo energetice obecně se říká, že už máme minimální prostor, respektive členské státy EU mají minimální prostor na nějaké vlastní cesty, vlastní rozhodování, že ani v podstatě kompenzovat ty dopady nijak nemohou. Tak na to jsem se taky chtěl zeptat vás jako odborníků a vás jako vyloženého insidera, Pavle, jak to opravdu je, co může udělat vláda ERÚ, ministr průmyslu a obchodu. Co by dělal Pavel Janeček, kdyby byl v některých z těchto funkcí, co by navrhl a co je možné a reálné? No, co by dělal Pavel Janeček v pozici, tak jak jste to zmínil, tak já doufám, že to nikdy nestane. Jo? Ale když už by jako hypoteticky jsme o tomto uvažovali, tak v první řadě bych se podíval na regulovanou složku komodit, respektive energetiky. Podívejte, v současné době je to alfa omega toho, co stát může ovlivnit. A to, když se stát tváří, že v podstatě je tady nějaký zákon a podle toho ERÚ stanovuje regulovanou složku elektrické energie, tak ten zákon samozřejmě tady je, ale ta flexibilita toho ERÚ je možná obrovská. Stát má enormní možnost, jakým způsobem ovlivňovat ERÚ, byť je to nezávislý úřad. Ta personální politika, prostě evidentně, viděli jsme, minulá vláda odvolala členy rady ERÚ pro určitá podezření. Na Slovensku jeden z prvních kroků, politických kroků pana nového premiéra bylo odvolání pana Jurise, šéfa obnovy českého ERÚ a podobně. Ten stát má obrovské možnosti. Já bych například navrhoval to, aby tak, jak se... Ta regulovaná složka se odvíjí od ceny komodity, od ceny elektrické energie. Aby například regulované subjekty, to znamená, to jsou ty, které jak si zajišťují distribuci elektrické energie, tak aby komoditu nakupovali ne na trhu, ale aby nakupovali podle zákona o cenách, to znamená náklady plus přiměřený zisk, aby podpora obnovitelných zdrojů byla vysunuta z regulované složky, aby to stát platil například přímo ze svého státního rozpočtu. Protože to, že se tyto dva základní aspekty, jak si objevují v té regulované složce, tak to ovlivňuje potom nákladovou složku firem. To je ta reálná ekonomika, o které hovořila paní docentka. A ty firmy v podstatě potom mají obrovské problémy s konkurenceschopností na trhu. Tak například toto bych dělal. Co se týče ceny komodity, tak i tam se dá velmi dobře o tom hovořit. Pan premiér, pan ministr Síkela hovořili o tom, dlouho hovořili o tom na mimořádné tiskové konferenci, že a byli vypodloženi manažerem z ČEZu, že jo, hlavním, takže v podstatě ta cena komodity klesá a klesat bude a bude vlastně kompenzovat ten enormní nárůst v regulované složce. No, tak když se podíváte na poslední report ČEZu za poslední tři kvartály, tak zjistíte, že oni zobchodovali větší část své elektrické energie na rok 24, 25, 26 za 100+, a v současné době se obchoduje za 100+, tak kde je ten pokles? Jakoby tady je totální zmatek v organizaci energetiky, o tom hovořila paní docentka, to není jenom energetika, to je samozřejmě i celá ekonomika, to je potřeba vrátit se do základu, možná do knih a trošku se tím zabývat.
dělat. V současné době, co by Pavel Janeček dělal, v únoru pan ministr Síkela řekl, že do konce roku bude schválen ASEK, to znamená státní energetická koncepce není ani předložena. Minulý týden jsme slyšeli, že ne jeden, ale 4 jaderné bloky a že o tom hovoří velký článek v Lidovkách. No ale kdo je bude stavět? Pak pan Míl, teda, když už ho bereme jako benchmark, tak říkal, že na to stát nemá peníze, ale já hlavně myslím, že na to nemá ruce, že na to nemá že na to nemá stavební jaksi kapacity. Teď tady byl poslední lom otevřen v roce 91. Jo, prostě nemáme cement, nemáme beton, tak z čeho to chcete stavět? Já chápu, že to je roll-on, že prostě se bude dát jeden blok, druhý blok, třetí, ale to, že tady rok hovoříme, děláme bezpečnostní dotazníky a nevím co všecko o tom, že budeme stavět jaderný blok jeden a nyní hovoříme o 4, tak téma já spatřuji absolutní dezorganizaci v přístupu k energetice jako takové. Takže ceny energií se dají snížit, vidíme to ve Francii a musí se řešit EDF ve Francii, u nás ČES, musí. Tak, aby se nebylo možno vymlouvat na minoritní složku, to je krásný excuse. Je potřeba se zabývat reálnou energetikou, je potřeba nehovořit o malých modulárních jaderných blocích, protože to je hudba budoucnosti. Neříkám, že není reálná, ale schvalovací procesy jsou relativně stejné jako u velkého bloku. A tam ta úspora z ty kvantity prostě je. O tom není sporu. Navíc je potřeba se podívat na to, že třeba na Slovensku ta cena komodity je stále zafixovaná někde kolem 60 euro pro domácnosti. Samozřejmě u firem a podobně je to pak už jinak. Ale i tak vidíte, že ta vláda enormně tlačí právě personální politikou na to, aby ta regulovaná složka elektrické energie nebo energie obecně byla pod kontrolou. Co se týče plynu, tak tady zaznělo dlouhodobé, krátkodobé kontrakty, spot. Víte, dlouhodobé kontrakty je něco, co Evropská unie nám zakazovala. Já když jsem řídil pražskou plynárenskou, tak jsem chtěl dlouhodobý kontrakt a bylo před tím problémem v roce 2021 byly několik statusů, když si to můžete dohledat, žádné dlouhodobé kontrakty, to je jak diverze. To prostě je neuvěřitelný a za 14 dní už to vypadá jinak. To je zase, já tady navazuju na paní docentku, je potřeba se na to podívat systémově a v podstatě s dlouhodobými úvahami. Obchod s elektrickou energií a obchod s plynem, to je strategická záležitost, to není fast moving goods, to nejsou rohlíky. Tak to je taková trošku rozsáhlejší. Dobře, dobře za tu odpověď, byť byla trošku rozsáhlejší, ale o tom by se dalo mluvit hodiny. Ale jak ty vidíš nástroje státy a vládu, to, co říkal Pavel, nebo ještě něco jiného, zákon o cenách, role ČEZu? Já si myslím, že to bylo jasně pojmenováno. Otázka je samozřejmě, jestli ten stát chce mít tu roli toho regulátora, čímž může potom narážet na hledasčí zájmy, samozřejmě včetně role Evropské unie. Otázka je, jestli se bude měnit po tom šoku v Německu, když je fakt, že Němci bývají ve svých chybách velmi vytrvalí, že? Když už jako udělají chybu, tak jedou do poslední chvíle. Takže se možná ještě máme jako na co těšit. Ale jsou tady samozřejmě ty subtilnější nástroje, jako ten změněný zákon o cenách, ale na jedné straně má prostě stát jako regulátor a na druhé straně stát jako vlastník. A já si na rovinu prostě myslím, že energetika je velmi speciální sektor, že by prostě měla být pod silnější kontrolou státu z tohoto hlediska. Ale zase, pak se bavíme o státu, který funguje. Že? To znamená, bavíme se jako o tom, že tam přece jenom je nějaká expertíza, a když už ji nemá třeba sám ministr, tak minimálně je prostě schopen a ochoten naslouchat těm, kteří se prostě v tom orientují. To je jedna věc, to znamená, musí tam jako být podle mě ten odborný hled. A věc číslo dvě je, že tam prostě je to uvědomění toho národního zájmu. A tohle je taky problém. Jo? My na jedné straně tady se potýkáme jako s velkým balíkem problémů, které některé jsou domácí, některé jsou teda bohužel způsobeny nerozumnými návrhy z EU, ale potom je to vlastně ta domácí. A to je to, co sleduje jako makroekonom. To znamená, za prvé schopnost definovat si národní zájem a vůbec ta jakoby základní schopnost ho realizovat. Jo? To znamená, jako mít nějakou hospodářskou politiku, která umožňuje realizovat ten národní zájem, například právě jako v energetice. Jo? A zároveň nebýt prostě v zajetí různých lobbystických skupin a nebýt v zajetí prostě zájmů, které jsou jako jiné než ty národní, což myslím, že tahle vláda teda předvádí úplně dokonale, že neustále hájí nějaké cizí zájmy, jenom ne ty domácí. Jo? Takže ono to prostě klade. Jo? Není to, jako není to samospása. Ta samostatná energetická politika prostě není samospása, protože musíte mít aktéra, který je ochoten a schopen
prostě ji dobře vykonávat, je schopen si prostě ty nástroje pro to získat, ať už teda politicky, anebo tím, že využívá legislativní nástroje, které jsou k dispozici, a taky umí trošku jakoby uvažovat dopředu. A tohle je velikánský problém české politiky, protože u nás vlastně ta opatření se hrozně rychle mění. U nás ta měnlivost té politiky je úplně enormní. Jo, přijde jedna garnitura, zničí, co udělala to předchozí, nějaká odborná, nebo to vůbec neexistuje. To udělal ten, a to byl zloduch, zničíme, rozšlapeme a začínáme zase od bodu nula. Což je mimochodem i vidět u toho jádra. Jako jo, já prostě poslouchám diskuze o tom, jak budeme stavět jaderné elektrárny, případně s kým, že jo. Než budeme sami stavět, to jsem poslouchala dlouho. Potom samozřejmě s kým, musí to být ten kámoš správný. Nebudeme se orientovat na tu firmu, která víceméně jediná po světě dneska staví, že jo. To nesmíme ani říct, tak Voldemort, to nesmíme říct to jméno, že jo. Místo toho se budeme orientovat na firmy, které nestaví, ale jsou kámoši momentálně, že jo. Což dál prostě potom dopadne, takže nepostavíme vůbec nic, jo. A takhle jako, a neustále se to začíná znova, neustále od bodu nula. Jo, a to bohužel není energetika, tohle se projevuje v řadě dalších jako odvětví, ale u té energetiky ty dopady jsou katastrofální, protože to skutečně je jako jádro toho ekonomického života. No tak to byla velmi závažná slova, já se jenom rozloučím s posluchači z platformy YouTube a budeme pokračovat ještě dále na platformě Hero Hero, ty jsi zmínila ČES. Když chci víc obnovitelných zdrojů, to bych třeba měla mít tu měť a hlín, která je tam docela důležitá a která je jako úplně úrovní hrozně moc ideologičnosti. A tohle je prostě otázka vůbec existence naší ekonomiky. Ano.